Dobrý den, rád bych vám představil profi kamerový systém pro kamiony. Systém se skládá z 5-palcového LCD monitoru, z kamery, 20-metrového propojovacího 4-pinového kabelu a dálkového ovládání. Rozlišení LCD displeje je 1440x234 pixelů, formát 16:9 a podporuje formáty PAL i NTSC. Mám 3 analogové vstupy. Napájení systému je 9 až 24 V. To znamená, lze ho použít jak pro nákladní automobily, tak pro osobní automobily. LCD monitor má vestavěný reproduktor s ovládáním hlasitosti a světelný senzor pro automatické nastavení jasu. Co se týče kamery, ta má zobrazovací úhel 120 stupňů, obraz kamery je přímý, má infračervené přisvícení po stranách na vzdálenost až 15 metrů a krytí kamery je IP69. Pomocí tohoto držáku se dá nastavit i správný snímací úhel kamery, tak aby zobrazovala to místo, které potřebujete vidět. Zapojení kamerového systému je velmi jednoduché. LCD displej umístíme na palubu vozidla. Připojíme ho pomocí konektoru ke kabelovému svazku. Tento svazek má vstupy na napájení a dále 3 analogové vstupy. Na jeden z nich připojíme kameru pomocí prodlužovacího kabelu, který je součástí balení. Výhodou je, že se pouze zasune 4-špinový kabel, pojistí se převlečnou maticí a tím je propojení hotovo. Kameru připojíme na druhou část prodlužovacího kabelu, pojistíme a je zapojeno. Na LCD displeji po zapnutí vidíme kanál 3, že není obsazen. Přepnutí kam vidíme kanál 1, máme připojenou stávající kameru a kanál 2 je také volný. Na displeji můžeme nastavit funkce světelnost, kontrast, barvy, hlasitost reproduktoru, přiblížení a zde můžeme nastavit zobrazení kamerového vstupu. Obraz kamery můžeme otočit jak horizontálně, tak vertikálně. Pokud si tam kameru dáme, tak názorně to bude vypadat následovně. A přetočení obrazu zrcadlově. Tlačítkem Power systém vypneme. To je k instalaci asi vše. Děkuji za pozornost.